uvádí americký seriál. Lidé se ptají, kde berete svoje nápady. Je to tady. Tohle všechno je moje. Tady o ně nikdy nebudu mít nouzi. Jmenuji se Ray Bradbury. A tohle je divadlo Raye Bradburyho. Ke kolo. Scénář. Hrají režie Dodgere, dej mi 20 minut. Musím jít říct paní Oulirové, že dnes nebudu ve městě. Petře, pité! Henku, co chceš? Pojď dolů! Bude večeře a mám úkoly. Tak polez, nebo budeš litovat, bomba. Co je? Záhada, zkáza, smrt, konec světa. Tak konec světa, jo? Poběž, tudy. No tak, Henku, už je pozdě, už se opravdu musím vrátit. Nebudeš věřit tomu, co se děje v Luna Parku. Ten je přece zavřenej. To nevadí, jen poběž. Já ti nevěřím. Ale vždyť ti povídám, stane se to, jen počkej, uvidíš. Tiše, opatrně, tudy. Tady to je. Dítě, to je ruský kolo. Jen počkej a uvidíš. Já to celý viděl. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. Co pak nevíš, že se v Luna Parku dělají i kouzla? Zemi. Co to tam dělá? Tiše, to je on, pan Cougar, co tu pracuje. Tiše.
Vidíš? A co? Točí se na špatnou stranu. Nazpátek místo dopředu. No fakt. Ale co má být? Koukej se. Kde je pan Kugr? Uvidíš sám. Tak pojď. Kam? Přece za mnou. No tak. Kdo je to? To je pan Kugr. Jdeme. Tiše, pohyb. To je dům paní Foliový. Co tam vůbec dělá? To nevím, ale to samé se dělo i minulou Fakt? noc. Tak pojď. Jmenuje se Josef Pikes. To mi řekla máma. Je to sirotek a jednou jí zaklepal na dveře. Před 2 týdnama. Henku, mám strach, hlad a je mi zima. A nemám ponětí, o co vlastně kráčí. Nebuď pitomej. Před 2 týdnama přišel do města Luna Park, chápeš? Nazdar, Josefe. Jdeš právě včas. Jdeme. Co chceš dělat? Mám dojem, že jí něco hrozí. Musíš mít hlad. Proto jsem ti uvařila tvé oblíbené jídlo. Vaříte moc dobře, paní Foliová. Jde mu asi o její peníze a drahokamy. Musíme jí varovat. Henku, začíná už zase pršet. Pojďme radši domů. Nikdy. Vypadá to nádherně. Mrkvičku? Ty jdeš dovnitř? My jdeme dovnitř. Musíme jí říct o panu Kugrovi. Henku, možná je to fakt ten malý kluk, co zašel za paní Foliovou a pak se zase vrátí zpátky dolů na parku. Nesmysl. Ale pro pána, Henku, Petře, jste úplně promočeni. Honem dovnitř. Děkujeme, paní Foliová. No tak, je přece čas večeře. Proč nejste oba doma? Můžeme s vámi mluvit o samotě, paní. O samotě? Chceme vás varovat. Varovat mě? Ano, paní. Před tím klukem. Jo, vy si myslíte, že je to kluk, ale není. Je z Luna Parku. A není to kluk, ale chlap. Asi chce jen zjistit, kde máte peníze a pak s nima jednou v noci utíct. Vy ho nikdy nenajdete, protože se sveze na ruském kole, bude stárnout, až zestárne a nikdo ho neodhalí. Henry Waltersne, co to tady meleš?
Co to má vůbec znamenat? Řekni to, Pite. Jen jí řekni, co jsi viděl. Je to pravda, paní. Pan Cougar si sedl do ruského kola a to se točilo pospátku. A on byl mladší a mladší. Tak a už toho mám dost. Petře Henry, už nechci slyšet ani slovo. Josef mě chodí navštěvovat už nějakou dobu. A je to velice hodný hoch, což se o vás dvou nedá říci. Takhle se vymýšlet. No, a teď utíkejte domů, než zavolám vaše rodiče. No tak běžte honem rovnou domů, ale rovnou domů. OK, chytráku, teď to máš. A co když nás slyšel? Co když dnes v noci přijde a zabije nás v postelích, aby umlčel svědky? To neudělá. Že ne? Jen koukni. Henry Waltersne, budeš rád, když nedostaneš zápal plic. Byl promočený až na kůži. Dnes si zase přišel pozdě, Henku. To už je tenhle týden po třetí, synku. Tak co máš s tím Luna Parkem? Hele, tati. Znáš pana Cougara? Co tam pracuje? Ano. Růžový karafiát, výstřední oblek. Jo, tak ty ho znáš? Jistě, bydlí tady ve městě u paní Ulriový. Proč? No, podívej. Tati, pan Cougar není pořád jen pan Cougar. Někdy je taky malej kluk. A pak bydlí u paní Foleyový. Místo u paní O'Learyový. A Petr a já. Henku, to stačilo. Nemám náladu poslouchat tvé výmysly a nemám náladu ti pořád opakovat, abys do toho Luna Parku už nechodil. Ale tati. A teď běž do svého pokoje. Klusej. Ale Bobe, vždycky zbožňoval poutě. Obzvláště ty zavřený. A v dešti. A ty jeho nápady. U vdovy Foleyový opravdu bydlí nějaký kluk. Možná proto je teď tak šťastná, Bobe. Není to nádhera, že zase někoho má? Halo? Poslouchej, Petře, už mi to všechno došlo. Tak hele, pan Cougar má skvělý plán. Jo, a jaký? Nejdřív jí jako kluk obere o všechny peníze, pak se po něm slehne zem, ale ve skutečnosti bude chodit po městě jako pan Cougar a nikdo ho nepozná. To nám nikdo neuvěří. Zkoušel jsem to říct doma a oni na to, že jsem si to jen vymyslel. Proto musíme něco podniknout, už dnes v noci, sám si to říkal. Ale no tak, Henku. Jsme přece jediný, kdo o tom vědí. A on ví, že to víme. Dám krk na to, že se o něco pokusí dnes v noci. Sejdeme se za půl hodiny u paní Foleyový. Teď prší. A máma mi stejně říká, že v noci nikam nesmím. To chceš umřít? Ne. Tak mě tam čekej, na beton, uvidíme, jak se ten sirotek krade ven s jejíma penězma a utíká dolů na parku. V noci nikam nepůjdeš, synku. Máš zákaz. Dej mi svoje kalhoty. Táto. Ještě triko? Dobrá. A teď na kutě.
Josefe! Henku, jsi to ty? Jasně. Ale... Teď ty jsi nahej. Jo, táta prohlásil, že ven nesmím. Aby se pojistil, tak mi vzal všechny šaty. Dostaneš zápal plic. Josefe! K zemi. Pite, ty máš pod pláštěnkou šaty, co? Jasně, že jo. Tak mi půjč tu pláštěnku, Pite. To ale dostanu zápal plic já. Jsi už v posteli, Josefe? Josefe! Josefe! Měl jsi pravdu, koukni, tamhle je. Rychle. Hank! Petro? No tak Pite, jestli se dostane k ruskému kolu před námi, tak bude pozdě. Utrhne nám hlavy. To si piš, bude z něj zase pan Kugr a už mu nic nedokážeme. Oni mi hodili na hlavu polštář a vůbec nevím, co provedli s chudáčkem Josefem. To není možné, jste si jistá? Ovšem, viděla jsem je utíkat oba dva na vlastní oči. A už jsem to hlásila i na policii. Dobrá. Děkuji vám za zavolání, paní Foliová. Henka Pitt. Paní Foliová říká, že ji vykradli a napadli. Už volala na policii. Nesmí nám uniknout. Co jste udělali Josefovi? Dožre! Zastav to! Zastav to! Zastav! Dožre! Zastav to, kolo! Zastav! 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 Zastav to kolo! Zastav! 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 Měl jsi mi věřit, je to pan Kugr. Prosím vás,
Zastavte to! Okradl paní Fuliovou. Co?